No já nevím, tam, se no, to pořád ještě neví, co to nevím. Ahoj. Krásná. Bude to venku? Jseš nervózní ještě kvůli něčím jiným, než kvůli počasí? Těšíte? Těšíme. Jo? Znáte odpověď? 42. 42? Já jsem čekal ano a dobře. To je pravda. Odpovědi 42. Pro koho to je? Máme jednu maminku znám. Hezky. Tak si čekám na maminku. Maminka je venku. Hrozně moc se těším a už to stačí. Tak jo. Tak jo, tak můžeme. Pojďte se připravit. Rodiče, materní hosté, vítám vás v Kořenově na Jezerce, kde jste se rozhodli uzavřít manželství a prosím paní matrikářku o představení snoubenců. Vážený pane oddávající, dovolte mi, abych vám představila, že přítomné snoubence žení pan Štěpán Roučka a nevěsta slečna Jitka Červená. Snoubenci se dohodli užívat společné příjmení Roučka Roučková. Toto příjmení ponesou i jejich děti. K vlastnímu uzavření manželství žádá zákon výslovný souhlas obou snoubenců. Prosím, postaňte. A proto se táží vás, pane Štěpáne Roučko, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou Jitkou Červenou. Ano. Děkuji. A vás se táží, slečno Jitko Červená, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Štěpánem Roučkou. Ano. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád, rozík manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Já bych vám chtěl přát všechny nejlepší v životě. Jste krásný pár a vám, že vám budu popřát jako jeden z prvních všech nejlepší, aby vám to vyšlo. Jo? Štěpáne, děkuji. Děkuji. Dobře a osvále za to. Charlie.
A protože pokladem je nejenom žena, ale i děti, takže já jsem právník. 33. 33. Právník. Ale cesta je dlouhá a spletitá. Jo, je to on. Se hodí, asi nechej. Pokračuj. Jenom přijde na tom momentě odsa. Jo! Pěkně, Štěpán. Tady, na to nadějně. Jo! Jo, teď. Jo! Musíme skočit. 3, 2, 1, teď! Tak na vás. Tak na vás na to zavřátí. Ta škody, co? Yes. Jo! Chalupu bez nás. Až bude Víťovi rok, já mu připravím velkou narozeninovou oslavu s dortama, se svíčkama a s kupou hostů. Milá Jitě, milí Štěpáne. Chtěli bychom vás pozvat na piknik v dobré boky. Opa,